Chceš si ji pohladit? Jdeš si ji pohladit, uděláš malá, malá. Malá, malá. Udělej malá, malá. Jo, udělej. Mohutná kočička malá. Šup, no blízko, když ji dám, tak budeš krabat. Lu. Jdeš za dědou. Půjdeš za dědou sama? No, běž. No. Já něco nesundá na sebe. No, jak se to dělá? Ukaž na kameru. Kdo to je dneska, že? Kde je kamera? To už je prázdné, Amalko, tady ne. Ten ne, jakož dědo dejcháš. Na, Amalko, na? Amalko, na? No dobré, kočárku. Tam zabydlivo. Ne? Teda ne. Tak ne. Děda ti ho oloupe. Počkej. Pojď, dívej. Tak, jsou tam? Tam Karloslava do mrtva? Asi do 8. Správně? Gabka mi volala, nevíte, proč mi volala? No jo, Gabka chce po mně to potvrzení, já nevím, kdo jí to tam dá, když já zítra nikam nejdu. A malý, kuk? Zkoušet. Jsem viděl to. Tady zavolej, Babce. Koukejte sem, koťata. My jsme vám přišli natrhat kočičky. Natrhat. No, ty si jdeš pak dětíma? Teda, to jsou všechny děti u sebe teďko. Malá uděláme. A Málko, malá. Tak, malá. Oni už drhají, oni ví, co od tebe můžou čekat. Hrášek oni nepapají, ale... to ale... tam počurají, tak nevím, s čím pojedete na dovolenou. Ona furt nosí hrášek, jo? Jak oni už umějí chodit do kaniku, ne? A kdy ten Lubor jede teda na tu dovolenou? Co to říkal o té dovolené? Mohli já dnes podíváš. Říkal, no. Přes příští týden myslím. Příští týden? No tak to do konce příštího týdne nestihneme se teda. S babičkou. Takže asi taky ani nebudou žádný stěhováci. Máš koťátka. Ale čičinu v kočárku nechcem. To já nepouštím, ona nemá oboják ani to neuteče. Pojď sem. Pojď. Kam pak jdeš? Ty Amalka, jdeš za nima? Taky, ale musíš za ní běhat teda. Ne, co to bylo? Ty jsi opila? Jsi unavená, že jo? Tam už nějaký vpředu. No. Telefon zase. No. Ježíš, ne, podle mě neodkládej, ty zvířata, můj telefon. Co Amalko, jsou dobré ty hrašky? Podejte mi někdo to zvíře oranžový. Ne, hej, ouško. Uškama, že? No, zvykla čistit čartový. Ty nedávej ho moc to. A my tady máš, proč další cestou. Pojď tady, pojď za mnou. Posuň to, ať to někdo nezhodí, že? Nějaký tululum. Normálně je nejzvědavější ta černá. Máma už jde. Jedeš domů? Pojď sem, Ami. Pojď sem, pojď. Dostaneš tady závlek. No, ty nech ty červené kuličky, ty zelené nech taky. No. Dobrý. Vystřihneš. Jsou prostě ty hračky. No, pozbírej si kotěta. Tuli. Děláš tuli. Máš si to musel být sama, že? Ten druhej. Čičo je ve stresu. To jsou venku. Ne. Ty.
Aha. No, teď to musel zhodit, že? Mámo, podej nám to. Kazilo. Ještě ji zvedni a čuchni k ní. Mámo, je to pokažený. Vem si to. No. Řekni mňau. Jak dělá kočička? Jak dělá kočička? No. Dělá kočička, že? Nebo kočička dělá ko. Kočička dělá Když to natáhněš, to klidně ne. ko dělá kočička. A to ne, protože ty teď budeš přebalovat. Kočička dělá potom to mňau, tam nevíš. nevěř, taťku.